Čus lidi, dneska jsme u pokračování Čuču Charlese, takže jdu ho zapnout. Jako nehrál jsem to za kamerou nic, takže budeme na tom místě, prostě, kde jsme skončili minule. No. Dneska bych chtěl aspoň získat nějaký vejce od Čuču Charlese, že? Takže zjistit, kam pojedeme, já bych jel... Tady by mohl být někdo. Tak jedem. No, to je jedno. Teďka musí je takhle, doufáme. Ne, čuču, zpátky. Čuču dopředu. Čuču, sakra, jdi někam, Čuču Charlesi, nemám tě rád. Čuču Charlesi, seš hroznej. Čuču Charlesi, jdi někam. Jdi pryč. Čuču Charlesi, běž pryč. Běž pryč. Já jsem to říkal, že přijdeš. Já jsem to říkal. Se nevracej. Jdi pryč. Jdi pryč. Pojď sem. Já tě spálím. Chytej oheň. Ne. Stůj, jdi pryč, já nevím. Uteč. Dobrý. To bylo na začátek hodně drsný teda, hele. Takovej kus se budu vracet, no to je jedno. Jedu zpátky, jo? Jedu. Tak to na začátek bylo hodně drsný. Za chvilku už bych tam měl být, hele. Tady by se měl být tady, takhle zajedu, pak pojedu takto. Tady odbočím, tady vezmu ten úkol. Neříkej, že Čuču Charles jede znovu. Neříkej, že jede znovu. Kanec jeden. Divoký kanec. Divoký kanec, ano, je to divoký kanec. Co? Žádný divoký kanec. To je divoký vláček, že jo? Divoký vlak, který mu nerostly nohy pavoučí. Tady ještě nějaká mise, ale já jdu tam k té požadované, pak bych jel ještě asi tady někam. A nebo získal tam tu zbraň ještě asi. Jo, tam to bych ji získal. Ne, zase jedu špatně. Tak. Jedu. Teď zastavím. Vyskočím, přitáhnu tu páčku zas. Stůj vlaku, dobrý, už stojím. Jedem. Mně se to líbí. Mě zajímá, jaký to dává poškození. Ale dobře zpomalení a tohle. Dobrý dostřel, poškození, dostřel, málo. Jakoby už by se mohl dojet. Jo, tak půjdu sem. Pak bych jel ještě pro tamto teda. Na Česka, no to je. Zastavuju. Tohle beru. Dobrý, nějaký skrepy máme. Za mě tady bude nějaký quest pro to jeho vejce nebo něco. Jo, tady bude podle mě to jeho vejce. To bych měl dostat to začáteční, s tím mám pocit.
Jo, tady je to I'm vejce. sure you. Name's Mimochodem Greg, se by the jmenuji way. Greg. In case you haven't Pokud se heard k tobě already, nedoneslo Warren, the důležitý, Mind Boss, is důlnější keeping Varen má někde schované 3 monster eggs obludná locked away. vejce. We're unsure Nevíme jistě, why proč he wants to chcete ta protect the chce ta eggs. vejce If chránit, they pokud hatch, se they z would nich surely turn něco into vylíhne, pak monstrous jedině creatures další like zrůdy Charles. jako To Charles. prevent this, we need Abychom you to tomu steal zabránili, all musí 3 ukrást and use them to všechny bait 3 Charles s so we can jejich destroy pomocí him. vylákat Charlese, abychom ho mohli zničit. one of the Jedno z eggs vajec is se in the nachází north na mine. severním dole. Here- Tady je klíč. Jo, tak jdeme pro první vejce. Jo, ale kde je, že? Jo, on je aj blízko toho questu, takže pojedeme takto. Jo, tak dobrý. Tady mě zajímá, co je za typka. Jo, to je ten týpek s tím granátem. Paul asked me to design a new weapon to help you hunt Charles. And using my I've been wondering. Dobrý, nebudu tak tohle. To je hned tady. Tak já bych tam ještě asi doběhla, pak bych šel až pro tamto, ať máme rovnou nějakou lepší zbraň, že jo? Na Charlese. Myslím, že tam nebudou zase ty týpci z minulého videa, tam byl takový ten týpek, který po mně střílel tou brokádou. Ještě bych byl naštvaný, kdyby teďka přišel čuču Charles a sežral mě. To by bylo ještě horší, sakra. Ježiši, to vypadá spíš jak nějaký... Rakety, potřebuji rakety. Aby mi dal přece tam ten raketomet. To... Jo, jasně, tak... tak to se dá vyřešit po... Jau! To se dá vyřešit po dobrém i po zlém. Buď, že mi to otevřou, ale když mi to neotevřou, tak já jim to odpálím, takže jim to jdu odpálit. Ha. No, dobrý. Doufám, že nezemřu. Bum! To mi ubralo hodně hápek. Já to řešit nebudu. Jedu pryč, čau. Dobrý, jdeme. Yes, máme rakety, teď jdeme zpátky. Vrát se k Johnovi Smithovi a dokončí úkol. Tady tohle vezmu. Jo, kurma se ale vrátím. Tudma někde. Tak, teďka bychom měli dostat raketomet, až tam dojdu. Ten bude dobrý podle mě na zabíjení Charlese, na ten boss fight, který je na konci. Tam běžím. Dobrý, jsem tady, teďka vezmu tento scrap ještě. Teď by nám měl dát raketomet. Dobrý, přeskáču to. Dobrý, já jdu se podívat, co máme. Oh yeah! OK. To je silný. Tady máme jít pro to vejce. Tak jedem. Čuču neexistuje. Čuču byl smazaný. Měsený. Ne, kam jedeš? Mně se víc líbí ta fialová. No to je jedno, jedu. Kdybych tady za chvilku měl vejít u té přeskáčky tady a pak bych měl jít sem, měl bych sebrat vejce, pak splním tento quest a pak ještě tento. Mě zajímá, kdy tam bude toto. Takhle pojedu a neměl bych je tady, že ne? Dobrý, tak jedu dobře. To je jedno. Ne. Vláž.
Čuču Charlesy. Čuču Charles, ne Čuču Charles. Tak. Tak. A jedeme. Dobře. Ale já si to chci hrozně otestovat na Čuču Charlese tohle. To prostě bude hrozně silný. Doslova jsem to řekl. A já jsem to řekla, už jde. Au, Čuču Charlesy! Tak to je easy. Čuču Charles, ne Čuču Charles, že? Jak se bojí, ne? Tak to bylo silný třeba, jak něco. My jsme měli zastavit tady a pak by se měl takhle doběhnout tam. Já už tam jdu. Tak. Když jsem teďka zastrašil Čuču Charlese, tak teoreticky by neměl za mnou běžet. Teda aspoň doufám. Ne. Tam je týpek. A, tak to nebude to první vejce, to bude podle mě takový to modrý. Teďka by tady bych si mohl teoreticky odemčit nějakou barvu. Urma. Dobrý, mám modrý vejce. On si mě nevšiml. On si mě nevšiml. On si mě nevšiml. On si mě nevšiml. Dělej. Dobrý, utíkám. No tak, modrý vejce bylo pěkně jednodušší. No tak ne, tak... Jdi pryč! To už není tvůj pozemek, nebo je pořád, ale to je jedno. Dobrý, já už tady jdu pryč, jdi pryč. Au, přestaň. Ne, on nepřestane. Mně to jedno, ať mě třeba rozstřílí teďka. Já potřebuji do svého vlaku hlavně. Ne, tady už ne. To je špatné místo pro tebe, jdi pryč. To už není tvoje, jdi pryč. Jau. Přestaň do mě sakra střílet. No jasně, ty furt běžíš, ty jsi línej, ty jsi hnusnej. No vidíš, už jsem ti pomohl do hrobu maximálně tak. No dobrý, jedu. Teď jedeme sem pro tento quest. Pak tento, pak tento. Tak. Jo. Modré vejce, jedna ze 3 vajec potřebných k aktivaci chrámu a vyvolání Charlese k souboji na život a na smrt. Až teďka tady bych měl zastavit. Yes, zastavu. A to je kdo? No to jedno. Tady by měl být kdo, ale že? Mě zajímá.
Jo, tak vím, kdo tady je. Tady podle mě ten týpek jeden. Jo, je to on. You're the Jestli archivist ten my archiva... father No will dobrý, not nebo to to have číst. my Kašlu, dobrý. Co máme dělat? Jo, máme vlastně... Počkat, jestli si dobře pamatuju. Tak bychom měli... jo, máme rozmístit ty bomby, aby pak ten Charles jakoby spadl a zemřel. Takže to tam jdu dát. Teďka bych byl velice nerád, kdyby přiběhl Charles, ale třeba bych ho to zabilo dopředu, mě teďka napadá. To je jedno. No ale jak bych se dostal sem dolů po těch schůdkách, to mě zajímá. Jo, sem a sem. Sem. Teďka půjdu sem. Třeba mi dá nějaký skrepy nebo něco. A aspoň dočtu tady tohle. A tady ne, a jako ať tady furt nemluvím na bla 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 bla. Takže That's the tallest tohle and I'll ne, be on here. What's ne, dobrý, nečtu to. Jau! Dalo mi to něco? Dalo mi nic. Počká, pojedu sem. Jo, my máme klíček k aktivaci Čuču Charles na smrt. Tam dojdu. Jdu tam. Teoreticky bych dneska sehnal ty vejce. Tady je kdo? So, you know, Dobby. Ma, Bookie, just do me Mom. one favor, will you? If you do end up using Dobrý. Tohle to vezmu, když to stejně asi za celou hru v životě nepotřebuju. To je jedna. To bych popojil vláčkem sem. Tady s vlakem popojedu. Tady s tímhle týpkem pokecám. Pak musím jít sem, s tímhle pokecám a bude to. Tak. Bum. A jedem. Ču. Tam je nějaký kostel nebo něco. Zastavuju. Tak. The archivist. Archivář. All your radio knowledge. There's an ancient prison slot full of now for the Já právě vím, že mi dal mi klíč od nějakého vejce zase. Za mě to bude to červený, anebo to zelený vejce, teď si nejsem jistý. Ale asi to bude to červený. To je tady, jo, to je červený, pokud se nepletu. Tady odbočíme a tady pak vyjdu a tady půjdu. Jasný, tak jdem. Se budu dívat na mapy teďka. Tady odbočím, takhle níu. Jak níu takhle? Takhle to nejde níu, jakože bych vyjel z kolejí, takhle. A tady. Pro vejce. Pak bych měl jet sem a tam by mi dal taky klíč od nějakého vejce a pak bych ho vzal. Ne, I'm bad boy. Co bude jakoby další díl bude ten poslední. A v tom posledním díle bych ještě získal nějaký skrep, udělal bych si lepší ten náš vlak a pak bych šel podlázit Čuču Charles. Co to zase tam Čuču Charlese, tak.
dobrý. A pokud zabočí tady, tak je inflir. Ne, tam je tábor mafie. Dobrý, zastavuj, vláčku. Dobrý, jdu pryč, čau. Čau, nikdo mě neviděl, jdu. Čau. Wow. Oj, no to je. Hej, get out. No, já jdu pryč. Teoreticky, to vejce, jo. A teďka doufat jenom, že je to buď to červený, což aby to jsme měli už to těžší za sebou, anebo to zelený, což je to lehčí. A je to zelený. Ku podivu asi. Možná. Jo, to je to zelený, pokud se nepletu. Ne, to je červený. Jo, to je červený. Jo, je to červený. Shouldn't be here! Jdi někam. Over here! Jak intruder? Ne, nejsem intruder, já tady pracuju. Ne, nepracuju, ale to je jedno. Jděte někam. Haha. Já bych asi stěl a dohýloval se ještě nejprve. Se omlouvám, že tady čekám, ale... Hey! Blbeček jeden. Jo, vidím červený vejce. You better run! A já bych měl utíkat, ale ty taky, jak se dívám. You wish you never came here! Já jdi někam. A teďka tam bude jich hrozně moc nahoře, takže budu muset utíkat, že jo? We got company! Utíkám, čau. You better hope you're fast! You wish you never came here! Jo, já si to přeju, ale vy byste si taky měli přát. Furt jdeš. To je smutný. Jau, ne! Jak vykolejen! Když jsem v mapě, tak by na mě neměli ani útočit, no to je jedno. Aspoň, že já to vejšu, sakra. No to je jedno. Fuj. No to je jedno. Mám to vejci, doufám. Jo, dobrý, tak. V klidu. Tak já bych jel ještě sem. Ano, to bych vzal. Nebo já to dokončím i dneska asi. Jo, já to dokončím dneska. Jo, takže pojedu takhle a takhle. Máme 7 scrapů, ale to bychom mohli, ne 6, ale mohli bychom to dát ten boss fight. Pokud bychom ho nedal v tomhle díle, tak bych šel ještě pak jednou, jako v příštím díle. A tam v tom příštím díle, tak bych si získal více scrapů, více obrnil basku. Dá basku vlák prostě. Více bych prostě obrnil vlak, kdyby to nešlo, a pak bych prostě... Teď pojedu takto.
Teď bych si měl otočit takhle a jel tam. Já už se těším, až ho zabiju. Ale s tímhle ho dám úplně na hvan, koukejte. No, to je hrozně silný. Takhle budu demolovat všechny Charlesy, co tady budou chodit. Takhle, a i ty ho děti kam. Nečarlesuje. Že čarlesuje. No čarlesuje! Jdi pryč! Nemám tě rád, Charlesy! Je lepší, aby si utíkal. Je lepší, aby si utíkal do svého hroba. Lepší, aby si utíkal do svého hroba. Protože tvůj hrob už nikdy nebude existovat. Tvůj hrob neexistuje. Proč tě nikdo nemá rád? Proč tě nikdo nemá rád, Charlesy? Chápeš to, že tě nikdo nemá rád? Jdi někam. Já tě nemám rád, nikdo tě nemá rád. Ani diváci tě nemají rádi. Tak. Dobrý. Že jdu dobře. Dobrý. Když už tam budu, za chvilku vezmu to poslední vejce, pak půjdu do... Pak pojedeme sem, skoncuj s ním a zabiju ho. Pokud to nepůjde dnešní díle, prostě tak příští díl, no. Tak, přehodíme prostě tu pláčku. Tak a jdem. No, radši jedu. Promiň, Borko, ale u tebe, jak jsem byl doma. Nemůžu si dostavit vlak? Ne, nemůžu, škoda. No, tak. Větší zpomalování, to bych vzít poslední klíč od prostě toho. Vezmu to vejce a půjdeme do skoncování s ním, že jo? Neříkej, že Čuču jde znovu. The month. This is We Dobrý, believe dobrý, our dobrý. There's an Dobrý. Teď by se měl dojít. Kde je ten sklep, že? On je tady. Ale pak by se měl takhle jet. Takhle to objedu. Tam. A tam přijdu do skoncování s ním. Dobrý, tak jedem. Teďka radši nebudu troubit, protože slyšel jsem, že když troubíš, tak ten Charles jde blíž a blíž. A já zatroubím, až bude poslední ten boss fight. Ať už tam jsem. Dobrý, zastavuju a běžím tam. Poslední více od Charlese. To tak bývá. Charles, že ti někdo krade děti. Jo, to znělo divně, no. Takhle jsem to nemyslel. Myslel jsem to tak, jako že mu berete prostě ty vajíčka. Teď bych tady měl ještě najít zelenou barvičku, jestli se nepletu. Půjdu takhle. Tady. A tak, tady je Česka se zelenou barvou. S mojí oblíbenou barvou. Teď. Tak, máme zelenou barvu. Teďka projdu tady, vezmu vejce a utíkám. Ale tady ta kývka se mi líbí. To je hezká hrozně.
No to je jedno. No visitors allowed! Jo, ale já nejsem visitor, já jsem pracovník kradení Charlesových vajec. No tak to bylo easy. A jdeme do skoncování s ním, jo, jdeme zabít Charlese. Tak čuču Charles, rozluč se s životem. Už to není potřebné. Dobrý. Teď. Feed it a dobrý. Jo, pořád jde. A proč po mně střílíš? Já jsem ti nic neudělal, bro. Nasednem, odjedem a pokračujeme na zabití čuču Charlese. Ne, Neptunuj. Neptunovat budeš až u svojí smrti. Takhle, tady bych jsem odbočil a pak jdu na poslední kolo s čuču Charlesem. Tentokrát ho rozdrtíme. Ta zelená je hezká. Ale mně se líbí víc nakonec ta fialová asi. Ne, já si nechám tu zelenou. No takže pojedu takhle, doufám, že mi to neodbočí takhle, protože bych musel udělat takhle, no. To je jedno. Ano, to pojede takhle, pak bych jsem odbočil takhle, jo, a tam je ten temple. Charles, si prosím tě, teďka nechoď aspoň cca 10 minut, jo. Že jo, ať nechodí 10 minut. Ne 10 minut, tak 3 minuty cca. Takhle je zpátky, zastavíme, přehodíme, naskočíme, pojedeme dozadu, pojedeme dopředu a jdeme skoncovat s Charlesem. Jo! Konečně zemře. Konečně ho uvidíme v pekle. Nedělej čuču, Charles. Mi to nedělej. Že ať nechodí teďka, že ne? Prosím, nechoď, já už jsem skoro u koncování s tvojem smrtí ze vším. Budu tady, tak uděláme new, zastavím, takže tady. Zastavím a jdeme skoncovat s Charlesem. Dobrý, jdeme ukončit Charlese. Ha, Charles zemře v pekle. Nestřílejte do mě, mě nic neuděláte. Ukončit Charlese, lidi. Charles zemře. Charles. Jak vybojen! Aspoň už budou otevřený ty dveře. Fuj. No trespassing! No trespassing. Dobrý, jdi s trespassingem někam. Radši si nalakuj nechty, když nevím, jestli jsi holka nebo chlap, mě je to jedno. Take him out! Over there! Who's Dobrý, that? nestřílejte furt do mě. Já tu dál. Já jdu zabít Charlese. Ne. On zemře. Charlesi, měl jsem tě rád.
Charles třetí, You odstupte, don't know what you're doing. nevíš, co děláš. Just put the egg down Prostě slowly. polož více Lay na flat zem, ale on the hně si na ground. zem. You'll Ne, hurt far nechci. too many people if you follow Prostě through with lidem whatever you're planning. ve svém plánu pokračovat. Dobrý! Charles už přichází, já ho slyším. No! No! Charles třetí. Ne, ty blázne, my všichni tady zemřeme. A už je tady! Charlesy! Chci tě zabít! Ne! Nemutuj! Nemutuj! Nemutuj, mutante! No tak, dobrá cutscéna, se mi zatím líbí. Ne, Baron! Baron! Baron je mrtvý. Sakra! To je v zadnici. To je jedno. Naskakuj! Jedem! Zabijte toho Charlese! Střílej do něj! Charlesy! Ty zemřeš! Ty, já tě nenávidím! Charlesy, jsi dusnej! Fialovej tvák! Vypadáš jako moje něco! Dobrý, Charlesy, ty někam! Neničí mi vlásky! Charlesy! Zemřeš! Charlesy! Nenávidím tě! Charlesy! Jdi někam! Ne, Charlesy! Tak! Revivuju! Střílím do Charlese! Charles mutuje, nebo já nevím, co dělá zas. Charlesy! Chytej, nevím co, chytej oheň! Hor z pekle! Pekelný Charles! Pekelný Charles nejseš! Nemám rád pekelnýho Charlese! Pekelný Charles! Pekelný Charles zase mutuje! Pekelný Charles! Pekelný Charles! Pekelný Charles! Pokud zemřu, tak to bude v dalším díle, jak ho zabiju. No, takže v dalším díle vám ukážu, jak se pozabil Charlese, no. Takže to bude pro dnešní video všechno. Snažil jsem se zabít, ale v dalším díle půjdeme získat víc obrnění, více skrepu, více zbraní, všechno a zabijeme ho nakonec provždy. Takže tohle bude všechno, takže prostě čus. No to je jedno, to znělo divně. Takže u dalšího dílu z Čuču Charlese čus.